Vítejte na přednášce o Goučku, neboli o jazyku Go, anebo Golang. A mým cílem na této přednášce bude vám ten jazyk představit, ukázat vám, proč si myslím, že je dobrý na nějaké věci, na které věci zase třeba úplně dobrý není, a ukázat nějaké jeho základní konstrukce. Předpokládám, že aspoň jeden programovací jazyk už znáte, takže se nebudu muset zastavovat o věcí, co to je podmínka, if a podobně. Ale zkusím spíš ukázat to všem je Goučko jiné a jak vlastně funguje třeba ekosystém okolo a tak. A jako jsem, nebo teď na počátku nějaký jako obecný úvod, jsem říkal, tak Goučko je kompilovaný jazyk. Což znamená, že si vlastně napíšem zrovnač a zkompilujem ho dost podobně jako třeba C-čko, C-plusko a podobně. A je to klasický kompilovaný jazyk, to znamená, že ho kompilujeme předem, není to žádná just-in-time kompilace. Pak další jeho klíčové slovo, které by se k němu dalo použít, je, že to je silně typovaný jazyk. Což znamená, že prostě všechny proměnné mají nějaký datový typ. Tady to, který mají od počátku až do konce, co ta proměnná existuje. Tady to není jak Python, kde se třeba typ proměnných může v průběhu běhu měnit. A nebo třeba, když vidíte běžnou funkci, tak vlastně nevíte, co do ní máte nacpat, pokud nemá dobrý dokumentační komentář. Takže tady je jazyk silně typovaný a kompilátor to docela dost kontroluje. No a pak, proč vlastně takový jazyk vznikl? V Google se někdy v roce 2007, myslím, pár zdejších inženýrů řeklo, že jim schází nějaký jazyk, ve kterém by se vyvíjelo rychle. Ne, že by jim scházelo jazyk, co by byl rychlý, prostě C nebo C++ jsou dost rychlé jazyky na napsání serverových věcí, nebo třeba kernelů, Linuxu a podobně. Scházel jim jazyk, ve kterém by se vyvíjelo snadno a rychle. A to, co Google hlavně ví, tak velká část věcí jsou serverové aplikace. Takže různé API servery, web servery, nebo nějaké systémové démony, co běží a starají se o věci. A další takové specifikum je, že s jazykem nebo s tím výsledním programem se musí jednoduše zacházet. Prostě, aby šel jednoduše a snadno nasadit na tisíce serverů a nemusel se řešit žádné peklo závislostí, tedy v defaultním stavu, tak je staticky linkovaný. A to tedy znamená, že v běžném použití, když si zkompilujete binárku pro Linux s třeba nějakou x86 architekturu, tak tu binárku můžete vzít úplně samozřejmě binárku ještě jakkoliv dalšího dát na jakýkoliv x86 Linux a prostě poběží, bude si všechno táhne sebou. No. A potom, aby jsme teda měli nějaký rok, tak Goučko se začal vyvíjet 2007 interně, jako takových pár pokusů, s tím, že zveřejněné bylo 2011, takže je to vlastně 10 let starý jazyk, nebo tady ten rok, vlastně ani nevím, to je, myslím, že na konci léta oslaví 10 let od zveřejnění. No. A za těch 10 let se vlastně docela zajímavě vyvíjel, i když si furt zachovává zpět tu kompatibilitu, případně nebo už nějakou dobu si přemýšlel, že vznikne Goučko 2, který si dovolí nějaký zpětně nekompatibilní změny, ale pro zatím se všechno, co chtěli, povedlo dostat do té jedničky bez toho, aniž by to jakkoliv zpětně rozbilo nějaký program, což je vlastně docela pěkný. No a teď tady to byl takový rychlý úvod a pojďme si ukázat nějaký zdroják Goučko, ať si ten jazyk zažijeme.
Tak tady si vezmu nějaký editor. Tady to, si připravil pár příkladů. Tady to je dost základní program v Gočku, který co dělá, je, že načítá ze vstupu čísla, kladný, no, počítá součet kladných, počítá součet záporných, když mu dáme nulu, tak skončí. Pak si můžeme zkusit pustit, ale zase tak nic moc objevního nedělá. Spíš jde o tu syntaxi. Ta syntaxe docela připomíná nějaký Cčko. Až na to, že pár věcí je tam trochu jinak. Třeba nejsou tam středníky. By default se očekává, že ukončení řádku je ukončení příkazu. Dá se teoreticky třeba v tady případě napsat ty věci na stejný řádek, ale už to trochu odporuje doporučnému formátování a vlastně, když to zkusím uložit, tak já tady mám v editoru nastaveno, že se mi automaticky zavolá nějaký oficiální toolí s názvem GoFMT, neboli GoFormátovač, a ten takovéhle věci vlastně třeba rozseká a tak. Takže prakticky v tom jazyku nepotkáte středníky na běžných místech. Pak, co se týká proměnných, tak tady vidíme dva různé způsoby, jak si proměnu pořídit. Buď příjemovým chci proměnou nějakého jména, která má třeba typ integer, a pak mám prostě proměnu n, kterou používám, anebo si to schovám pomocí takového syntaktického cukru vlastně do stejného příkazu tím, že ji zároveň dám hodnotu, což použiju vejdeška rovná se. Kdybych tady použil jenom rovná se, tak už mi tady můj editor vynadá, že proměnná kladná neexistuje. Dojdeška rovná se je prostě vytvoření a uložení hodnoty s tím, že tady to pozná podle té pravé strany automatický typ, takže tady nemusím uznat, že to je int, ale prostě pozná, že to je int. Co je taková zajímavá vlastnost, možná trochu kontroverzní, je, že Goučko nedovoluje použít proměny, nepoužité proměny, nebo prostě konkrétně třeba tady mi píše, že x je deklarované, ale nepoužité, takže to by mi při kompilaci vyhodilo přímo kompilační chybu. Jsou chvíli, kdy tady to nadávám, jsou chvíli, kdy tady tomu děkuju, že mi to zachránilo překlep. Jinak zbytek syntaxe vypadá docela Cčko, je prostě pro ohraničení bloků se používají složené závorky. Většina operátorů funguje tak nějak normálně. Jenom, co je tady, tady to zase není tak vidět, mimo inicializace proměnné, ale když v Goučku něco definuju, tak první napíšu jméno, teprve pak píšu typ. Typická funkce. Může vypadat tak, že to je funkce, která bere a int, bere třeba float a vrací int. Takže i to vlastně naopak, než je to Cčko, než je v Cčku nebo v typických Cčkových jazycích, spíš to má takový ten flow, tady to zdůvodní tím, že to trochu víc odpovídá myšlenkovému flow, že prostě mám funkci, které dávám Ačko integer, Bčko float a ta funkce mi produkuje na výstupu int. Místo, abych psal, nebo říkal, mám funkci, která produkuje int a která bere, ale je to prostě spíš věc zvyku. Tak. Jinak je tady vidět použití věcí ze základní knihovny. Tím, že tady volám import, tak si importuju jednotlivé části základní knihovny. Konkrétně si tady importuju FMT, což je něco třeba jako v C-sharpu konzole nebo taky v jiných jazycích. Je to prostě formátovač, na kterém potom volám metody, že si třeba něco vytisknu na konzoli, metoda printf, klasické printf kdekoliv jinde, nebo scanf,
zase skenf klasického cešového stylu. Tak. Jo, máte, nebo napadá vás něco, na co byste se ještě chtěli k základní cínexi zeptat, jsem třeba přeskočil? Jirko, prosím tě, co tam forcyklus? A, jasně. Co se týká forcyklu, tak ono, goučko má akorát jeden typ cyklu. A je to cyklus for, který může vypadat několika různými způsoby. V takovém případě, kdy tam je for a nějaká podmínka, tak je to prostě while. While, dokud platí podmínka, tak to provádějí. Případně může mít i podobu for i se rovná 0, i menší 10, i plus plus. A nebo potom ještě můžeme mít, to uvidíme asi za chvilku, až budeme používat slicy, nebo jak má chytrá vystavená pole, to je trochu chytřejší, jak C++ vektor, tak tam ještě může být syntaxe for něco se rovná range, nějaké to pole, což je trochu podobně jako Python syntaxe for i in pole. Ale všechny cykly jsou v goučku for je to součástí filozofie, že by jazyk sám o sobě měl být co nejjednodušší, takže co nejméně různých klíčových slov. Tak. A taky vlastně tady, když tak zapíšu ten for, případně se to dá občas i potkat v nějakých podmínkách, tak to je skoro jediné místo, kde jsou vidět středníky v goučku, kdy třeba v hlavičce for cyklu nebo třeba v hlavičce ifu, když je tam víc podmínek a chci, aby se použila ta poslední, tak se tam použije středník, jinak skoro vidět není. Tak. No. Teďka já jsem, nebo můžu si prostě přidat tady ten program, aby si ty čísla třeba ukládal. Aby si třeba uložil všechny a kladná a všechna záporná, co mu zadáme. No, na to by se nám hodil nějaké pole. A v goučku se docela dost používá koncept sliceů. Vlastně skoro nikde úplně čisté pole nepotkáte, vždycky to bude slice. A slice si pořídím, takže si povím třeba, že chci slice nějakých intů, třeba initializování prázdně a mám ho. Takže si nějak která vypadá jako použití polí v podstatě. No a co ten slice je? Úplně interně je slice vlastně struktura, která obsahuje pole, úplně jako úplně surové pole, prostě je to pole C-čkového stylu, což je prostě pointer někam do paměti. A potom on v podstatě obsahuje něco jako start, end a kapacitu. Takže můžu mít potom nějaké pole, skutečně jako kus v paměti, ve kterém jsou třeba zase uložené ty inty. A když do toho pole uložím třeba první čtyři prvky, třeba kdybych si tady napsal, že to A je intové pole, které obsahuje 1, 2, 3, 4. Tak tady v tom případě mám pole, které mi prostě ukazuje sem. Mám start, který říká 0, end, který říká něco jako 4 a kapacitu na počátku, teda kapacita na počátku bude taky 4. To je prostě přesně tolik
kolik vrchů potřebuji. No a v momentě, kdy do toho pole chci přidávat, tak udělám syntaxí append, prostě dávám nějakou funkci, za chvilku si ukážeme přes tom syntax. A funguje to dost podobně jako C++ vektory. V momentě, kdy nemá místo, tak si to pole realokuje do kusu paměti o dvojnásobné velikosti a překopíruje ty prvky, co tam byly, a přidá nový prvek. A v tu chvíli, kdybych si teda třeba rozhodl přidat pětku, tak ono to interně udělá to, že to realokuje do pole dvojnásobné velikosti. Takže plus minus tady to. Takhle je to, myslím, dvojnásobná velikost, pokud správně počítám. Tady tu čtyřku si teda změní na osmičku. Připíšu tam tu pětku a end posune taky na pětku. Takže se z toho vlastně stane tohle. Docela užitečná věc. A ještě druhá užitečnější věc je, že se s ním dá docela efektně sliceovat. Proto se taky nesmí dá slice. Takže já, když tady tu chvíli povím, že chci třeba nějaké B, vytěžka rovná se a bude to A od indexu 2 do indexu 3, tak jediná věc, co se mi v podstatě, co se mi vyrobí znova, je tady ta struktura, která bude ale vnitřně ukazovat furt na to stejné pole. Což na což je teda potřeba myslet, když vlastně slajsování nějakého pole je vlastně jeho mělká kopie. Nebo vlastně to ani není kopie, je to prostě slice toho pole. Furt to ukazuje na stejná místa paměti, takže když něco změním tady, tak se to změní i v tom Ačku. A toliko asi ke sliceu. Teď si teda pojďme ukázat trochu více jejich syntaxi. Kdyby vás cokoliv napadlo, nebo kdyby se mi něco zmínil nejasně, tak se určitě ozvědějte. Já se vyrobím slice nebo pole kladná čísla. Záporná čísla. A tady, když si počítám kladná čísla, tak zároveň udělám kladná čísla. A teď teda to není žádná syntaxa, jako třeba v Pythonu append s tečkou, ale je to taková trochu delší syntaxe. Zavolám append, kladná čísla a ten nový prvek. Vlastně ta funkce má signaturu, takže bych tam mohl zavolat nebo přidat i víc nových prvků na jednu, ale já mám teďka akrát jeden. Interně dojde, nebo v této chvíli kompilátor docela chytře pozná, že to ukládnu té samé struktury, takže vlastně jenom vnitřní upraví tu stejnou strukturu a tedy se vlastně nemusí ani ta struktura vytvářet znova. Akrát se proto používá taková syntaxe. A tady bych teda úplně stejně dal záporná čísla rovná se append záporná čísla a to číslo. Tak. Dobře, teď jsme si teda pořídili nějaký programek a možná docela šikovné může být říct, tak si takový programek spustit. V Goučku to je hrozně hrozně jednoduché, Goučku už má docela dobrý ekosystém okolo. V podstatě, co mi stačí, je tady ve složce, kde mám to main.go, tak si zavolám go run, dám tomu ten soubor, co chci spustit, a ono ho to provede. Takže v podstatě ho to zkompiluje do nějakého temp fileu někde v tempu a spustíme ho, takže tady si bych si mohl psát 2, 3, minus 4, minus 2, no, minus 1, 0. A na konci by to vypsal výsledek prostě jednoduchý základní programek. Kdybych si ho chtěl zkompilovat, já už jsem to tady koukám předtím udělal, ale jako první si to smažu,
Tak jenom na místo go run zavolám go build. A vyrobí mi to programek. Co vás možná překvapí je, že takhle jednoduchý programek má velikost 2,1 MB. Je to tím, že to je staticky kompilovaný, takže mimo teda nejzákladnější syscall, který to samozřejmě provádí na kernel, tak si to všechno nese sebou. A třeba ta knihovna FMT je vážně velká, která obsahuje docela dost chytrých věcí a skoro každý program nafoukne o ten zhruba megabyte a půl, kolik si sama nese. Bez ní, kdyby jsme to udělali ještě pomocí primitivnější funkce než FMT printf, tak bychom se mohli dostat na nějakých asi půl mega zhruba z té binárky. Ale zase, pak už to zase tak rychle nepřibývá. Třeba v práci, kde pracuju, tak vyvíjíme, nebo máme docela komplexní věc na psaní poučku. Máme tam třeba věc, co zvládne manažovat obranu před DDoS útoky, komunikovat s desítkama nějakých velkých síťových routerů, nastavovat spoustu jiných věcí, komunikovat asi s pěti dalšími externíma systémama. A když se podíváme, jak je ta věc velká, když si vzpomenu, kde je uložená, tak tady ta věc, co má několik možná velkých tisíc řádek kódu, tak má 16 MB. Takže ta velikost tý binárek naroste zpočátku s přidáním těch základních knihoven, ale pak už roste relativně pomalu. A tady ta binárka obsahuje i web server, poustující, že máme web server docela komplexní oblíků v 16 MB. Zároveň, když už se tady zmíníme o tady tém gauchovém toolingu, tak se tady zmíním o nějakých defaultních gauchových zvycích. Často, bo v dávnějších dobách, bylo potřeba mít všechny gauchové programy v GoPath, prostě v podsložkou, která byla nastavena jako kořen všech gouškových věcí, což je Go src, případně Go lomeno bin pro už zkompilované věci. Tady to už před asi 2-3 rokama padlo, takže teď už je možné mít gouškové věci vlastně kdekoliv. I když třeba poskytí různé knihovny a tak, takže je možné mít skoro kdekoliv. Zároveň, co je tady vidět, tak je, že většina gouškových balíků, pokud je oslovujeme jejich plnou cestou, tak vlastně odpovídá jejich cestě, jak se dají získat jejich zdrojové kódy. Takže se tady půjdeme třeba na nějaké postované balíky, tak spousta věcí, co je pustit na GitHubu, tak má název těch balíčků, skutečně na něj cestou github.com lomeno nějaký uživatel nebo nějaký projekt, třeba Libr, a v tom pak jednotlivý konkrétní projekty. Tady ta proměna je vlastně vidět na straně tady defaultní GoPath, je typicky uživatelský home lomeno go, nebo v případě Windowsu to bude na nějakém dost podobném místě. Zároveň, to tady jak zmíním, když jsme tady, tak se v Goučku je docela jednoduše crosskompilovat, pokud máme správné crosskompilační věci nainstalované. Vlastně Goučkový kompilátor je nějakým způsobem fork původního GCC a umí s crosskompilační věci, co se vlastně tady celý pro GCC spolupracovat.
A kdybych si chtěl třeba tady ten náš základní programek cross-kompilovat na, řekněme, nějaký ARMový device, třeba nějakou malinu nebo něco podobného, tak jak volám GoBuild, tak bych jenom před to specifikoval proměnou Goučková architektura a tam bych napsal třeba ARM V7, myslím. Nebo možná jenom ARM. Ano, možná jenom ARM. V tom případě. A ono to buildne. Teď nevím, proč se to zamyslelo na tak dlouho, ale buildnulo to. Jo. A tady jsem zavolal jenom go build bez názvu toho souboru, takže to vzal název složky. Takže mi to tady zbuildilo do basics. A když se podívám, co to je za file, tak by to mělo být 32-bitová spustitelný soubor pro ARM. Takže takhle jednoduše se dá cross-kompilovat, když máte instalovaný správný GCC tooling, prostě tady musí pak nějaký GCC GNOME HF pro ARM. Tak, to je tedy úplné základy. A pojďme si v Goušku udělat něco zajímavějšího. Stále s použitím základních knihoven, ale už si pořídíme, nebo postavíme si nějaký jednoduchý web server. Tak, tady mám připravený jiný example, na kterém rovnou ukážu několik dalších věcí. I těch, které jsme si třeba předtím nevšimli. Každý gouškový soubor musí mít u sebe napsáno takový package. Přesně vlastně package v goušku odpovídá složce v souborovém systému. Takže všechny gouškové soubory, co jsou tady, tak musí být napsáno stejnou package main. Ať je to tady ten můj soubor, main go, nebo soubor se serverem, se serverovou implementací, tak ten taky má package main. To je sídlí ve stejné složce a gouško by si potom si stěžovalo, že se mi asi pomíchali zdravé soubory. Jo, co se tomu tady nejvím mému editoru, je, že jsem si tady otevřel workspace, kde mám spoustu nezávislých projektů na sobě. Ale to je to jenom, že jsem si teď nějak blbě nastavil editor. A co tady chci ukázat, je pár dalších konceptů Goučka. A na to se možná zase na chvilku vrátíme sem. A jako první si je předvedeme tady na papír, virtuální papír, a pak si je ukážeme v kódu. Tak, co by to bylo za moderní jazyk, kdyby neexistovalo něco jako objekty? Už jsme nějakou objektovou syntaxi viděli, třeba jak jsme si inkludovali základní balíček FMT, tak jsme tam pak volali ty funkce printf nebo scanf přes težkou syntaxi, prostě težká název metody. Tak, Goučko samozřejmě má něco jako objekty, ale jsou to docela lightweight objekty. Nemají žádné složité vlastnosti, jako třeba dědí, jako v C++. A ani tu není C++ rozdíl mezi class a strukturou, mezi třídou a strukturou. V Goučku jsou všechno struktury. Strukturu si zavedeme tak, že si vydefinujeme její typ, takže třeba type H, nějaká struktura, a tam může mít nějaké položky, proměnné své fieldy. A potom, když si chci definovat, že na struktuře A chci mít nějakou funkci, tak potom vlastně kdekoliv ve stejné petičky definovaná, tak si můžu napsat, zkusím nechci pro definování funkce, což je func, název funkce, jak jsme předtím viděli. Může to být třeba, zavedeme si metodu.
která bude přijímat nějaké parametry a bude něco vracet a bude něco dělat. A tady to prázdné místo je místo, kde si napíšu, že to volám na třeba instanci Ačka. Takže tady to je funkce na instanci struktury A, kterou se pojmenuji malý A. A potom tady v té funkci můžu udělat A tečka, tady si třeba přistoupit k nějakému fieldu, nějaké proměnné, případně zavolat nějakou metodu 2. Dělat takovéhle věci. A co je tady důležitý rozdíl, na který se občas pár lidí trochu nachytá, je, že si můžu definovat touto funkci buď přímo na typu samotném, nebo i na pointeru na ten typ. Takže pak tam bude vyzdička A. V Goučku, dost podobně jako v jiných textových jazycích, tak se můžu sám rozhodnout, jestli nějakou bych si předávat tím, že se bude předávat hodnotou, tudíž se celá skopíruje, nebo jestli budu předávat jenom pointer na ní. Zase zhruba podobně, jako to dělám jinde, když třeba chci tu věc mít možnost modifikovat zevnitř. To znamená, že třeba tady chci, aby ta metoda mohla modifikovat, nejenom třeba vypsat v nějakém tvaru, ale skutečně ji třeba modifikovat, tak to musí být pointerový receiver. A s tím bych zmínil i další věc, a to je, jak v Goušku funguje nějaká viditelnost věcí. Třeba v C++ máme klas a strukturu, kterou mají defaultně odlišnou viditelnost věcí, a pak tam si někdy píšu nějaké klíčová slova jako public nebo private. A v Goušku tomu tak není. Tady se zavedla mnohem jednodušší věc, i když občas trochu otravná. Pokud jsem ve stejné package, tak vidím všechno. Pokud nějaké věci přistupuju zvenku, tak věci, co jsou velkými písmeny, takže třeba tady ta metoda velkými písmeny, s prvním velkým písmenem, tak tu můžu volat zvenku, to je prostě public. Když je to s prvním malým písmenem, je tady byla nějaká metoda 3, tak ta je privátní, private. Stejně tak to platí pro proměnné, co mám v té struktuře. Prostě pokud začínají velkým písmenem, tak jsou public, pokud malým, tak se k ním zvenku nedostanu. Na to je dobré pamatovat v momentě, kdy se třeba používá nějaká serializace do JSTu nebo nějaká jiná a používá se na to externí knihovna, tak je potřeba, nebo tak typicky ta externí knihovna zvládne se realizovat věci jenom, co jsou public. A vlastně se to dá i docela pěkně využít někdy. No, pojďme se vrátit do kódu a ukázat si to, třeba na příkladě toho serveru. Tady té magii se ještě na chvilku vrátím, ale co tady mám, tak je struktura server. Zároveň se tady ukážeme i typickou konverzi od dokumentace, že prostě dokumentace k jak funkcím, tak ke strukturám nebo třeba k proměnným v té struktuře. Pokud jsou public, tak se píše pomocí normálního komentáře těsně nad to. A je tady třeba vidět, že language server pro Goušku to tady správně vytáhnul. A kdykoliv použiju server, tak mi tady můj editor ukazuje hint k němu. Tady to je přímo vlastnost Goučkového language serveru nebo analyzátoru a dá se klidně tady ta věc vytáhnout i z konzole. A spousta věcí tak používá. Případně existují stejně funkční věci pro Vim a podobně. Pak tady vidíme, že máme spoustu metod definovaných na tom serveru, kde
jsou to všechno metody definované na pointeru na server a interně používají tady to S něco a volají nějaké další metody. No, a jak si teda v Goušku pořídí takový hrozně jednoduchý web server? Používám pouze věci ze základní knihovny, z package net.hdp. A v tady tom případě si vlastně jenom definuju handlery pro jednotlivé endpointy. Tady tam používám to, že chci, aby handlerem byla funkce. Tady tomu přidám, jakou funkci chci. A ta funkce pak vypadá takhle. U tady toho se chci zastavit na Lidl, protože vlastně tady to je jedna z nejčastějších věcí, co se v Goušku píče, nějaké API servery nebo web servery. A takový typický handler vypadá tak, že dostane nějaký writer, který používá k tomu, aby vrátil nebo vyslal odpověď, nebo hlavičky té odpovědi, a dostane nějaký request, ve kterém získá zase všechno, co mu bylo poslané. Tady ta konkrétní metoda je hrozně primitivní, tady operuje s nějakou memory, ze které vypíše všechny její klíče. Co vlastně tady ten web server dělá? To se možná měl povědět už na počátku, pardon. Tady to je vlastně taková hrozně jednoduchá cache. Má endpoint na nastavení nějaké hodnoty, má endpoint na získání nějaké hodnoty, případně endpoint na vylistování všech klíčů, co existují. A potom ta samotná paměť, o které jsme se teď zmínili, je tady zapsaná trochu magicky. Co vlastně tady ta věc znamená? To si pojďme rozebrat. Je to mapa. A mapa je další ze základních datových typů v Goučku. Dost podobně jak ten slice. A mapa je prostě asociativní pole, hash mapa, takže jak to musíme říkat, slovník. Ale typicky vypadá tak, že tady povíme, že to je mapa, která má třeba nějaké stringové klíče. A hodnoty jsou inty, v případě naopak. Zase, když si chci pořídit proměnou daného typu, třeba M bych tady mohl použít, tak to můžu vyrobit třeba takhle. Případně, kdybych chtěl tam rozpat nějaké hodnoty, tak bych to tady mohl udělat třeba 3, B, 4, 5, 6. Tak. A co je tady zároveň vidět? Je, že Goučku nevadí a vlastně to i doporučuje ve věcech, co jsou více řádkové, tak jim vždycky čárku na konci každého řádku, včetně toho posledního. Mám tady dokonce, že to GoFMT, Goučkový formátovač, automaticky doplňuje na ten poslední řádek, pokud to nám schází. Je to docela dobrá praktika, protože pak třeba, když si to věc verzujete a přidáváte nový řádek nakonec, tak ta změna je jenom přidání toho nového řádku nakonec, ale není to, že by ta změna byla i editace předposledního řádku a přidání čárky. Tak. No. A interně je to prostě nějaký hash. Takže v průměrném případě přístup v konstantním čase, samozřejmě v nějakých okrajových případech, nebo když vám někdo hodně zlý podvrhne zlý vstup, tak se to samozřejmě může dojít i k vícenásobným kolizím, ale zvládají to vyřešit. Prostě navenek ten interface je prostě stejný, akorát je potřeba myslet na to, že to nemusí být vždycky konstantní, jako každé hashování. To se dá použít jako klíč. Prakticky
cokoliv, co je základní typ, takže string, tím jsem zároveň řekl, že string patří mezi základní typy, nebo číslo, případně struktura, co obsahuje jenom základní typy. Takže není problém indexovat třeba strukturou, co obsahuje dva stringy. Už se nedá indexovat věcma, co obsahují pointery, asi z ošividních důvodů. To pak moc nefunguje. No. V tady tom případě, co tady vidíme, tak je to ještě trochu zamotanější. Dobře, je to map, co má jako píše stringy a jako hodnoty obsahuje byty. Teda obsahuje pole bytů. V podstatě kdyby existoval typ pole bytů, tak by to bylo napsané takhle. Prostě klíče jsou stringy, hodnoty jsou pole bytů, ale pole bytů zapíšu takhle. Na té závorky byte. No. A pak už jsou tady jenom ty jednotlivé handlery pro ty metody get a set, které jsem tady cíleně trošku víc rozepsal. Tady vidíte i tak, že celá implementace tady toho serveru je i na 55 řádek. A jenom si teda pojďme říct, co tady ta věc dělá. Tady si zjistím, jestli ta metoda, kterou ke mně někdo přistupuje, je get. Pokud to není get, tak ho tady odmítnu. Tady ten HTTP error je jenom zkrátka za to, že se do writeru, tady toho dvojitého vejška, vypíše tady ten status code. Je to konstanta obsahující 405, ale přijde mi pěkněji používat tady ty pojmenované konstanty, než to tam psát přímo číslem a případně tady nějaký error text. Nebo pokud je to správná metoda get, tak si tady z requestu, z URL, kterou nás někdo requestní, a z query části URL, prostě třeba za otazníkem vytáhnem klíč key a tady pak použijeme k dotazu do té mapy. No a tady ta syntax je taková trochu zajímavá, ne? Já se ptám té mapy na klíč key a mám tady nalevo hodnotu a potom nějakou proměnou found. To je boolovská proměna. V momentě, kdy se mapy ptám, nebo když to rozepíš, kdybych se té mapy ptal jenom takhle, tak to je taky úplně validní syntax, akorát v tomto chvíli Goučku říkám, jsem si to tak jistý, že tam ten klíč bude, a když nebude, tak spadni. Což tady si tak úplně jistý nejsem, takže tady používám tu další syntaxi, kdy při dotazu na mapu, tak přidám i druhou cílovou proměnou boolinovského typu, kde se mi uloží, jestli ten výsledek byl vrácený nebo ne. A v případě, že ten výsledek tam neexistoval, nebo ten klíč tam neexistoval, tak ve found bude prostě false a ta vrácená hodnota bude defaultní nulový typ té hodnoty. Tedy pro pole bytů to bude prázdné pole. A prázdné pole je v Goučku ekvivalentní s tím, když je to nil. Což je taková taky zajímavost, ale spoustu věcí to ušetří. Takže klidně na místo prázdného pole se dá vracet nil a je to vlastně pro kompilátor ekvivalentní. Takže tady pokud volnku získáme, tak ji vypíšeme. Dost podobně. A tady pokud chceme hodnotu uložit, tak si zkontrolujeme, že ta metoda je post. A potom tady poslední zajímavá věc, že mimo ošetření toho, že ten klíč nemůže být prázdný, tak si tady přečtem body
z toho requestu a to, co bylo v body, všechny byte tak uložíme do té paměti. Co je tady vidět za zajímavou syntaxi? Vlastně dvě zajímavé syntaxe, které jsem tady zkombinoval, tak tady je jednak taková komplikovaná podmínka if. Konkrétně, nebo co bych mohl udělat, je to v tady případě napsat na dva samostatné řádky. Po první si vytáhnu key a pak ho taky, pak až ho zkontroluji. Ale docela běžným zvykem goučku, pokud tu proměnu pak už pro nic jiného, pokud tu proměnu mimo if nebo případně else větve toho samého ifu nepotřebuji, tak je, že si to můžu zkombinovat do hlavičky toho ifu a platí, že to tam může být libovolné množství věcí oddělených střídníkem a bere se pravdivostní hodnota, to je poslední z nich. Tady si tady vytáhnu key, napíšu středník a potom tady na normální podmínku, kdy ho porovnávám. A druhá zajímavá syntaxe, co tady je, a je to vlastně naše první setkání s nějakým errorem, tak tady signatura funkce read all, kterou používám pro to, aby si možná trochu obšírněji body, co je v tom requestu, tak je reader, což je nějaký interface, který obecný interface reader, který prostě musí obsahovat metodu read, která přečte nějaké byty. Asi něco dost podobného jste možná potřebovali i v jiných jazycích. A tady je package input-output utils, iutil, taky jako z defaultní knihovny, která obsahuje metodu readAll, která dostane reader a čte z něj dokola pořád, dokud něco vrací, a pak to vrátí jako pole bytů. A pokud by to při tom čtení nastala chyba, a ta může nastat u různých readerů může nastat z různého důvodu, a tady by třeba mohla nastat, protože třeba nikdo žádné body neposlal, když poslal post, tak by to vrátilo error a prázdné pole bytů. A tady jsem se rozhodl ten error explicitně ignorovat. Tím, když se tady napsal podtržítko, to je taková jako něco jako dev null na proměnné, pokud prostě nějakou proměnou, co mi vlastně nějaká funkce nepotřebuje, tak to můžu zachodit do podtržítka. Kdybych to neudělal, tak se tomu kompilátoru nebude líbit, že read all vrací dvě hodnoty. Já si tady beru a zpracovám akorát jednu. A tady jsem se rozhodl ten error explicitně ignorovat právě, aby ukázal jednu syntaxi, jinak by asi bylo dobré ho zpracovat. Ale i když nastane error, tak nám v jednom případě read all vrátí prázdné pole bytů, což si tady prostě uložím prázdné pole bytů a zas takový problém to nebude. No a pak poslední věc, jenom abych tady to mohl celé spustit, tak jsem si do toho vyrobil nějaký main, který si initne server. Na rozdíl od prázdného sliceu, který může začít jako nil, tak mapu je potřeba explicitně initnout, tím, že ji initnu jako prázdnou. A potom to odstartuje ten server s tím, že tady se používám další dobrý syntaktický nebo součást standardní knihovny, což je přímo podpora pro čtení flagů, co má ten program dostat. A můžete na stejně, kde má poslouchat. Tak si to možná pojďme ukázat. Tak tady dám go run, už tomu nebudu dávat žádný konkrétní zdroják, protože kdybych mu dal jenom main go, tak to spustí jenom ten samotný soubor a zkusí ho to zkompilovat a zjistí, že mu schází ta druhá část. Já tady budu chtít spustit celou tu složku dohromady, takže tady dám go run, nebo můžu dát go run.
A v této případě to vlastně zkompiluje do nějakého tempfailu a spustí. Já tady asi nemám žádný výpis, že se mi ten server spustil, takže teďka prostě běží. A kdyby dělal go run minus h, tak mi to tu věc zkompiluje. Tady dokonce vidíme, kam mi to zkompilovalo. A to minus h říká tomu té knihovně flag, která se parsuje tady tím úplně prvním voláním, že má vypsat help, takže umí taková jednoduchá konstrukce, mi umí vytvořit flag s defaultní hodnotou. Já to teda spustím, otevřu si tady druhý terminál, zvětšíme tady, jak vidíte, a zavolám nějaký curl. Já si tady připomenu, jak se jmenovaly ty věci, ale posloucháme na portu na localhostu port 8080 a je tam nějaký endpoint API list. Když ho takhle zavolám, tak teďka, protože tam nejsou uložené žádné klíče, tak mi to nic nevrátilo. Mohl byste vypsat i hlavičky, si mi to vlastně vrátilo akrát tohleto. Pokud tomu něco, no, pokud bych chtěl requestit nějaký klíč, rovná se ABCD, tak mi to tady případě vrátí not found, že žádný klíč neexistuje a vypíše mi tady tu chybu, co jsem si tam specifikoval. Tak tam pojďme nějaký vložit. Prostě pošleme post na set se ten endpoint, který je pro nás A, B, C, D a jako data si tam vložíme něco. Je explicitně něco. To se mi uložilo. Teď, když si to budu chtít getnout, tak už mi to tady vrátí v body něco. A kdybych si to chtěl vylistovat, tak už mi to tady vylistuje, že existuje klíč ABCD. Jo, koukám, že ještě to tady má napsaný blbě, takže v momentě, kdybych tady měl víc klíčů, tak by mi to stepilo za sebe, ale asi by nebylo vlastně těžší tam mezi ně vrátit nějakou newline. Tak. Takže tady to je úplně jednoduchý web server, který využívá defaultně HTTP package. Zatím jsme všechno, co jsme dělali, bylo ze základní knihovny. Má tady nějakých 55 řádků psaných docela volně, tam spousta mezer, a v mainu taky nějakých asi 15 řádků psaných velmi volně. Takže v tolika řádcích se dá vyrobit web server. Můžeme se jenom ještě podívat, kdybychom si ho zbuildovali, tak jak je velká samotná binárka, v tady případě je velká 6,3 MB, protože obsahuje už kompletní web server. Tak, to je tedy úplné základy a pojďme teda dělat něco zajímavějšího. Tak, tady to nebudu ukládat, tady to taky ne. Tady bych si mohl pořídit nějakých, nebo co když se budu chtít svůj kód organizovat do různých složek a třeba používat externí knihovny. Tak, já už tady mám spoustu věcí připraveno. Já si tady teď dovolím si tady nějaké věci smazat, co jsem tady měl při testování. Konkrétně si smažu, něco si smažu, pak si vysvětlil, co jsem si vlastně smazal. Tak. Tady jsem si napsal nějaký dost podobný web server, který zároveň používá databáze. A řekl jsem si, tak já si web server oddělím do sub-package server a databázi si oddělím do sub-package db. A co tady pak dělám, je, že si ten můj server, si pojmenuji třeba můj server 2
A tady pak se ta databáze ukazuje můj server 2 lomeno db, nebo můj server 2 lomeno server. Dost podobně, kdybych si to třeba uložil pod nějakým kompletním jménem, tak bych to mohl mít třeba jako github.com lomeno setnicka lomeno můj server 2 lomeno db. Klidně bych mohl něco takového, teď mi tady kompilátor vynadává, že tady tu věc nikde na žádném obvyklém místě nemám. No a tady, když pak nějaké věci includu, to už jsme to viděli už i u základní knihovny, i když tam většina těch věcí byla inkludována jednoslovně, ale když tady includu něco, co má delší cestu, a to je třeba nějaká lomítka, tak pak se k tomu referuji tady tím posledním, tou poslední částí cesty, takže tady pokud chci zavolat v tom package db metodu new, která mi vrátí nějakou novou databázi, možná by tady byl chytřejší si pojmenovat jinak než název té package, tak použiju jenom ten poslední segment cesty. Stejně tak tady pak mám inkludovaný ten server, který má taky metodu new, taky použiju jenom ten poslední segment cesty. No. A teďka, když už si tvořím něco většího, co třeba bude mít nějaké externí závislosti, tak je docela dobré říkat další kus kulčkového toolingu. Jsem před nějakou dobou říkal, že ještě ne tak dlouho zpátky museli všechny kulčkové package bydlet v homeu ve složce go lomeno src lomeno třeba github.com lomeno username, lomeno název toho repa. To už není pravda. Tady jsem si třeba vytvořil tady ty věci v svém homeu, lomeno přednášky, golang a název těch věcí, co si tady dělám. A v dnešním goučku se dá použít už go moduly. Od goučka verze 1.13 je to i doporučený způsob. Teď je aktuální goučko 1.16. A co mi stačí napsat, zavolat je gomod init. A tady to případě bych tomu asi ještě povědět název toho, co vytvářím. Takže můj server 2. Dost podobně, kdybych si vytvářel něco, co pak budu chtít veřejně publikovat, nebo co budu chtít, aby to třeba byla knihovna, kterou můžu lehce využít ostatní, tak bych tady mohl napsat gomod init github.com lomeno a název toho package je tak, jak bych to chtěl mít. Ale mě tady bude stačit, to použiju úplně lokálně, takže použiju krátkou cestu třeba ten můj server 2. A goučko mi tady vytvořilo, bo tady ten, tady ta součást toolingu, gomod, mi tady vytvořil soubor gomod, který je zatím docela jednoduchý a říká, že minimální verze gouška, pro tady to je go 1.15, protože tady teď na systému mám goučkové verze 1.15, nemám to nejaktuálnější a říká tady název toho. A teďka se teda pojďme podívat, co se týká serveru, tak ten jsem jenom trochu potunil oproti minulému příkladu. To všem jsem trochu potunil, ještě jsem se tady rozhodl použít nějakou externí knihovnu. Konkrétně tady používám to docela doporušuju, tak je knihovna chy na psaní routerů webových a díky tomu jsem si mohl tady definovat trochu komplikovanější cesty. Jenom další ukázka, prostě si tady definuju, že chci nový router a tady potom můžu hierarchickým způsobem, když se tady povím, že věci, co jsou uvnitř tady toho, tak mají mít prefix channel, znamená název channelu, a pod nějaké metody, tak si můžu docela pěkně hierarchicky skládat ty cesty, co pak mají ty jednotlivé funkce obsluhovat. Konkrétně, co tady budeme dělat, je, že si implementujeme nějaký v podstatě vlastní chodní simple Discord, nebo aspoň jeho API část. Prostě máme kanály, kanál má vždycky nějaké svoje jméno, to je nějaký obecný string. A má metody get,
která mi vylistuje všechny zprávy v tom kanálu. Má taky metodu, nebo můžu na ten stejný endpoint poslat post. To v této případě je pěkně vidět, že to chymy na rozdíl od defaultní knihovny umožňuje si tady definovat různý funkce pro get a post. V defaultní knihovně bych to taky mohl udělat, ale musel bych si to napsat ručně. Musel bych nějakou generickou funkci a tady podle metody, co má ten request, který dostane, by pak zavolalo nějakou jinou funkci. Tady už je to hezky zavolený. A co je tady potom ještě? Další věc je, že třeba ten název kanálu, nebo třeba tady název konkrétní message, může mít takovou podl parametr, ke kterým se pak docela jednoduše dostanu. Tady tu část můžeme prozatím ignorovat, tu nepotřebujeme, ale chci tam pak ukázat ještě nějaké pěkné věci. Jinak ta implementace je docela podobná, co chci tady hlavně ukázat, jsou ty externí knihovny. Goučko má závislosti na úrovni zdrojových kódů, to znamená, že si nestahuju žádný header file a zkompilovanou knihovnu v binární podobě, ale Goučko pracuje se zdrojáky. V momentě, kdy mám takhle připravený projekt, ve kterém něco dělám, projekt rovná se to místo, kde mám ten GoMod soubor, je ten GoMod soubor, tak akorát v něm zavolám GoGet a název toho package, co chci. A ono mi to uloží do GoMod, že requireuju nějakou externí dependenci v konkrétní verzi a do GoSum to uloží přímo odkazy na konkrétní komity a jejich hashe pro kontrolu. Potom, když to builduji, tak Goško si ty externí dependence postahuje do své cache, která je globální přes celý systém, ale není problém mít v různých projektech různé verze dependencí, které pokud si pamatuju správně, tak ty věci si jít v Go, to mod a tady jsou potom v nějaké struktuře. Počkej, Jirko, takže ne přes celý systém, ale přes celého uživatele. Ano, přes celého uživatele, ano. Tak. Tak v tuto chvíli vidíme, že tady mám různé projekty, třeba to jsem možná měl historicky, tak třeba to gouchy používali, možná to má mít jinou výslovnost, nevím, já jsem to vždycky vyslovoval kochy, ale možná to má mít třeba trochu azijskou výslovnost. Ale zkrátka, je tady vidět, že tady v různých složkách bydlí různé verze tady toho. Třeba ta 1.5.4, co máme teďka. A tady uvnitř té složky bydlí přímo zdrojové kódy. Takže Goučko má závislosti na úrovni zdrojových kódů. Tedy když si máte externí dependence, jak se stáhne zdrojový kód a pak se kompiluje všechno dohromady. A z té dependence se teda od nějaké už docela staré verze Goučka se berou jenom funkce, co používáte. Nebo na čem to závisí, takže to umožnilo, nebo to ty binárky trochu zmenšilo, ale i tak prostě binárky zpočátku rostou rychle, pak rostou pomalu. No, a takhle bych si tady mohl ty jednotlivé závislosti do GoMod uložit samostatně, nebo getnout samostatně pomocí GoGet název té závislosti. Ale myslím, že jde zavolat něco jako GoMod tidy, nebo prostě uklid. A ono to proskrnuje všechny zdrojáky a tady do GoMod to uloží všechno, až to závisí. Je to vlastně vidět, že to se používá i v Goušku jinde, co jste si možná všimli. V momentě, kdy mám závislost akorát jednu, tak ten import docela často vypadá, že to je vlastně import flag nebo třeba
import lock. V případě, když si definuju proměnné, tak to může být var a int, var b int. Ale když už jich je hodně, myslím, že od 3 to formátu až dělat automaticky, a může to udělat proti, kolik už chcete, když děláte ručně, tak to zabalí do takovéhle syntaxe, tak tím nebuďte překvapeni. A v tom GoMo souboru to funguje vlastně úplně stejně. No. A vlastně tady to explicitní ukládání věrací tak umožňuje, aby to bylo ty byly replikovatelné, pokud věříme tomu, že se nestanou nějaké změny, které by zvládly zachovat hashe těch komitů. Tady to jsou teda nějaké, to nejsou přímo čísla komitů, to jsou hashe poslední komitů nebo tak něco. Je to nějaké trochu jako, je tam ještě nějaká věc navíc a je to nějaký obecný hash, tak nevím přesně jaký. No a aby se pojistilo proti tomu, že třeba nějaká knihovna náhodou zmizne z GitHubu, protože z GitHubu se autor tu knihovnu klidně může vymazat, tak k tomu se komunita nějakou dobu bála, ale už nějakou dobu, zhruba tak od zavedení těch modulů, tak existují sum servery. Tady to říká, který se používá, říká knihovna GoSumDB, které hlídají hashy těch komitů a myslím si, že se dá i nastavit, ano, a je to dokonce dehodní nastavení, že pro stahování těch věcí se dá použít jakákoliv proxy, která si ty věci cacheuje. Takže všechny gouškový GitHub projekty, co jsou stahovatelně gouškový moduly, tak jsou cacheovaný asi na ty věci, protože to přes proxy golang.org určitě už někdo stáhnul. A není problém, aby si třeba firma nastupovala tu proxy sama. Ta proxy je veřejně dostupná, ty zdroje je taky napsaná v goučku. A umožňuje to třeba, aby i ta firma používala nějaký svoje interní package, který třeba vystavený na svém vlastním GitLabu nebo někde, a aby s ním fungoval ten tooling. Prostě si jenom vývojáři nastaví, že se používá tady ta proxy. Případně si nastaví, že se nepoužívá proxy, ale že se některé domény, třeba GitLab, moje společnost.org, tak se budou dotazovat napřímo a ne přes tuto proxy. Ale tady to zajišťuje, že i kdyby ta knihovna zmizela z GitHubu, tak furt bude stáhnutelná, pokud bude existovat aspoň jedna proxy, co si ji pamatuje. No a teďka, teda, co tady ještě v tady tom vylepšeném serveru děláme, tak co jsem chtěl ještě ukázat jako další věc, co ukazuje nějaký nový koncepty, je docela jiná častá věc, a to přístup k databázi. Hodně často mám nějaký server, který jako backend má nějakou databázi. Tady, nebo Bouško má v defaultní knihovně database obno SQL, která poskytuje obecné funkce pro práci s SQL, který prostě otevří připojení k databázi, proveď exit nějaké SQL, nebo exit nějaké SQL a vrať výsledné řádky a tak. Ale sama základní knihovna neobsahuje žádný databázový driver. Ty si vždycky pro každou databázi, databází je několik desítek, a to mluvím jenom o těch hodně používaných, tak je potřeba si ještě inkludnout inkludnout konkrétní driver. A to je tady další možná trochu magicky vypadající věc. Já si tady inkludnu knihovnu SQLite trojkovýho driveru a před ním si tady napíšu podtržíčko. To, jak víme, tak je taková ta odpadní proměna. Tak co tady ta věc znamená? No, možná líp to ukážu tady, když bych si tady napsal
třeba moje SQL. Tady to říká, že tuto věc, tuto knihovnu chci do svého programu nebo do této konkrétní package inkludovat pod název moje SQL. Třeba kdyby se stalo, že bych chtěl ještě inkludovat něco, co ten poslední kus cesty má stejný, a tedy by to v kódu vystupovalo stejně, vlastně by platilo to, co bych inkludoval jako druhý, tak si je můžu pojmenovat. Tady to dělat nemusím, ale vlastně tady ta syntaxe je úplně stejná. Tady to chci inkludovat a dám tomu nějaké jméno, jenom to jméno zahodím. Proč to dělám? Tady konkrétně tady tom fileu, ten Go SQLite 3 není použitý nikde, takže bez toho, kdybych to vymazal, tak mi to formátovač odstraní. A ten kód se zkompiluje v pohodě, ale když se zkusí spustit, tak tady ten SQLkový open zkusí najít driver, který se registruje pod názvem SQLite 3 a žádný takový nenajde. Takže v případě těch databází, ty asi nejvíc častý, se musí ten databázový driver includnout takhle a on se potom ve svém initu registruje jako SQLite 3 a potom ho tady ten obecný SQL open z defaultního by umí najít. Tady pak taky vidíme obecné handlování errorů a třeba to, jak vypadá to, když funkce vrací víc národných hodnot. Prostě vrací, tady je druhá závorka, prostě mám funkci new, která bere cestu k tomu fileu, kde má ta databáze bydlet a vrací dvě hodnoty. Vrací pointer na databázovou strukturu, což je prostě v tom případě jenom wrapper okolo defaultní databáze, který má nějaké svoje vlastní metody. A error. Je konvence, že error, pokud funkce vrací error, tak je to vždycky ten poslední parametr. Je to konvence, ale je asi docela dobré ji držet. A typické handlování errorů vypadá takovým způsobem. Goučko totiž nemá nic jako výjimky, ale v rámci jednoduchosti jazyka se rozhodli proto, že všechny errory je potřeba handlovat explicitně nebo explicitně ignorovat. Takže tady, pokud mám tu funkci, tady můžu vrátit error, tak typický pattern je, že zkontroluju, jestli error nastal, nebo jestli je nil. Nil je prostě nulová hodnota, když mi paragraf odkali. Pokud nastal, tak ho vrátím. Případně bych ho ještě třeba mohl obalit nějakou hláškou, a to tak asi dělat nebudu, prostě vrátím ten původní error. A stejně tady si vyzkouším to databázi pingnout, prostě na ní províst nějakou defaultní akci. A zase, pokud by nastal error, využijem tady tu syntaxi, že do hlavičky ifu můžu ty věci napsat na sebe, tak ho vrátím. No. A tady potom si tu databázi jenom initnu, že tam vytvořím nějakou defaultní tabulku zprávy, messages. A to je celé. No a potom, jak se databází pracuje, tady jsem si definoval strukturu message. No, která obsahuje prostě svoje IDčko, číselný, jaký je to kanál, text zprávy a čas, kdy byla vytvořená. A tady, pokud použiju databáz SQL v Goučku napřímo z základní knihovny, tak je to docela surový přístup. Existují nějaký ORM knihovny a nějaký docela další pěkný knihovny, co doporučuju, tak je třeba SQLX, která se dá se docela se vygooglovat, která umí ty věci pěkně balit a třeba využít toho, že tady si definuju nějaké třeba databázové popisky. Tady to se nazývá tag v té struktuře, že každé políčko struktury má svůj název, svůj typ, může mít svůj tag a může mít svůj komentář. A v tady tom tagu bych třeba nějaké té pokročilejší ORM-kové knihovně nebo třeba tomu SQLX mohl povědět
třeba jak se ty sloupce mají jmenovat v databázi. A zároveň, co tady asi docela hezky můžu ukázat, je, že defaultní formátovač je docela chytrý. A když tady ty věci uložím a nechám problém defaultním formátovačem, tak ty věci takhle hezky zarovnává pod sebe sám. Sebe. Tak pak sami o sobě vznikají takové pěkné struktury. No. Ale tady, protože používám ten úplně nejvýsledový přístup, tak tady musím udělat docela polopaticky. Prostě si udělám query, když chci selectnout IDčko, channel, text a created, where ID rovná se a tady za zástupný otazník, pak vrazím proměnou, se ještě podíváme na signaturu té funkce, jestli mi to teď bude ochotný to vrazit. No, možná tím, že tady vlastně mám v tom projektu moc věcí najednou a vlastně víc samostatných projektů, který mají víc tígů, moc souboru, můj editor je trochu zblázněný, ale signatura té funkce by říkala, že vlastně těch argumentů může být libovolně mnoho, tím, že by u nich měla uvedeno tři tečky, takže tady klidně můžu mít víc otazníků a nějaké třeba vidět i tady ve spot možná a dá tomu více hodnot. No. A zase potom, když ten výsledný řádek skenuju, tak je to dost podobně jako když dělám scanf, prostě tomu dám reference na místa, kam to mám uložit. Takže tady jsou ty fieldy, té struktury. A další věc, co jsem vlastně tady udělal, když ji teď si na ní vzpomínám, tak je, že tady jsem použil to, že ty proměnné, msg a error, jsem si vyrobil už v hlavičce té funkce. Vlastně dost podobně, jako si vyrobím proměnné pro parametry té funkce v hlavičce, takže si naspecifikuju, že parametry je ID typu int a pak tady mám v dispozici to int, tak stejně si můžu nechat vyrobit už hotové proměnné pro ty návrhové věci. Tady je to vlastně úplně ekvivalentní tomu, kdybych to odmazal odsaď a napsal si tady var msg je message a var error je error. Takže to je zase jenom další syntaktický cukr, ale dá se to takhle napsat do hlavičky. Klidně i třeba, když se takhle inicializuje prázdné pole. A potom v takovém případě, když tak jsem to tady měl, tak pak můžu volat return bez toho, ani bych tomu dával ty proměnné, protože už v hlavičce té funkci specifikáno, které to jsou. No, pak tady asi se nemá smysl moc zastavovat u zbytku věcí. Tady jenom, když věcí vybírám víc, když neprovádím query na jednu row, ale na více rows, více řádků, tak pak tady asi na cyklus, dokud existuje další řádka, tak ji naskenuj do message, kterou si vyrobíš, tu message appendně do sliceu výsledného a pokračuj. A na konci vrať ty message, případně jestli nastala nějaká chyba. Vkládání a deletování message je zase v podstatě na stejný brdo. Volám jenom jak exec, kde buď insertuju nebo deletuju věc. Takže vlastně i použití databáze je docela přímočaré. I když jsou základní database SQL package, je to občas trochu takový jako hodně primitivní, že skutečně musím vyjmenovat ta jednotlivá políčka. No. Jo, to je teda asi předlohu tady toho vylepšeného serveru všechno, co je v tom základu. Co jsem tady chtěl ukázat, ještě je ta věc, co jsem vlastně říkal, že ji zakomentuju, a to, že v případě těch pokročilejších HTTP routerů, což je třeba tady tu Gouchy, nebo je zase ještě oblíbený package Gorilla, nebo jiné, tak se docela často dá specifikovat takzvaný middleware, což tady v tom případě
si tady bojím, že třeba všechny requesty chci logovat, a nebo tady pro všechny requesty tady tom subrouteru chci použít nějakou basic autentifikaci. Třeba tady se svým loginem KSP, svým hroch. A vlastně to trochu ukazuje, jak fungují tady ty HTTP handlery, že vlastně tady ten handler, když chce něco handlovat, tak je prostě, jo, teď mi to vlastně neukáže, ale je to funkce, která bere writer a request. No a když to chci obalit, tak to jenom obalím nějakým handlerem, co bere writer, request a ještě tu nějakou vnořenou funkci, což je přesně tady ten middleware. A ten se vykoná první a sám se rozhodne, jestli chce volat svoji vlastně nějakou vnořenou funkci. Třeba v případě logru, tak ten akorát zaloguje URL, na kterou se přistupuje a zavolá hned další handler. V případě basic autentifikace, tak zkontroluje autentifikaci a pokud projdu, tak mě pustí dál, jinak mě odbíte nějakou genetickou zprávou. A můžu si to asi oskoušet. Já tady zkusím pustit tady ten server. Zkusím zbuildovat, aby se měl snad povíst. Když existuje GoMod soubor, nebo teď asi stahuje ty verze zdrojáků nějaké konkrétních, když existuje GoMod soubor, tak mi robí binárku daného jména. Tak zkusím můj server. Tady jsem si dokonce vypsal, na který adrese poslouchá. A tak se můžeme podívat na endpointy channel, název channelu. Tak se tady podíváme na přímo přes browser. Jo, tady ta stránka portu nemá žádný handler, tak vrátí 404 běžnou. A tady to bylo channel třeba ABCD. Proto mi vrátí NAL. Dokonce se správně nastavenýma hlavičkama, že to je JSON, takže mi to tady Firefox chce formátovat jako JSON. A tady vidět, že mi hezky loguje, dokonce barevně loguje, na to jsem přistoupil, jakkoliv to trvalo, jaká byla návratová hodnota a tak. A když si tady někde uděláme si musel najít ten, jo. Najdu si lepší příkaz. Tady před chvilkou zkoušel. No. A, nebo si ho vymyslím. Tak prostě tady asi pokud requestím channel ABCD, tak mi nevrátí nic, ale můžu si tady tam pousnout nějakou message. Takhle to musím udělat. A teď, když ho znovu requestím, tak už mi tady vrátí JSON. Což i tady Firefox si všiml, že to je hezký JSON. Tady ty stránky pak mám na všechny dispozici. Hezká věc, co tady je, že tady používám funkci render, což je jenom okolo toho, že se tady ta struktura serializuje do JSONu a vypíše se jako JSON na výstup. Co tu bylo vidět, tak tady ty názvy těch položek, tak jsou přesně názvy z té struktury message. Kdybych tady si ještě definoval u message v rámci tady těch tagů bych si definoval, jak se to má chovat v JSONu. A tam bych si definoval, že v JSONu se má použít tady ten název sloupce. A zkompiloval bych si to znova. Tam přemýšlím nějak nezvykle dlouho dneska. Tak se tady ten název použije.
název tohle ID. Takže to je ukázka toho, jakým způsobem se, nebo je to vlastně trochu ukázka toho, jak se jednoduše dá struktura z toho JSONu, protože v defaultní knihovně je nějaký serializátor a deserializátor JSONu. A takový základní web server, který má třeba v backendu databázi. Taky jako zase pár desítek řádků kódu. No, už tak. To byly servery. Teď se pojďme podívat na, máme asi necelých 20 minut, pojďme se podívat na další pěkné věci, co Goučko má. A to jsou GoRutiny. Říkal jsem, že Goučko má velkou sílu v tom, jak jednoduše se v něm píší paralelní věci. A to je hlavně pomocí nebo díky GoRutinám a kanálům. Co to je? GoRutina je prostě funkce, co spustíme paralelně. Neplatí, že co GoRutina, to systémový thread. Typicky se víc GoRutin mapuje na jeden thread operačního systému. Ale jak tady to funguje, tak to si řídí Goučkový runtime. Co se týká Goučkovýho runtimeu, tak ten disky obsahuje garbage collector, takže nějaké staré nevyužité proměnné po nás upíří. Je to garbage collector klasického stylu, že počítá reference, dělá reference counting, když zjistí, že něco už má nula referencí, tak ten paměti uvolní. A zároveň dělá počítání cyklů nebo rozbíjení cyklů. Takže pokud se něco odchází jenom cyklicky na sebe a je to nějaký docela jednoduchý cyklus, tak to taky umí uvolnit. No. A součástí tady toho runtimeu je mimo garbage collectorů i obecný plánovač pro ty GoRutiny, takže právě samo Goučko se rozhoduje, kolik systémových threadů použije. Dá se to tomu nějakýma environmentálníma proměnýma omezit, ale minimum jsou vždycky dva, protože v jednom threadu na pozadí běží třeba ten garbage collector. Omezit to na jeden je docela nekalý trik a potom prostě nefunguje garbage collector. No a kanály, to je primitivum, jak spolu ty jednotlivé GoRutiny můžou komunikovat. Kanál je prostě něco jako pipa. Z jedné strany se do kanálu dají spát nějaké věci. Kanál pak může mít nějakou kapacitu. Kapacita taky může být nula, ale může to být i jako kanál s kapacitou. A z druhé strany se z kanálu zase odebírá. A v momentě, kdy kanál už je plný, tak zápis do kanálu je blokující a čeká se, dokud se v něm neuvolní místo, nebo dokud u kanálu bez kapacity neuvolní nějak někdo, kdo z něj bude číst. A čtení z kanálu, zase pokud v něm nejsou žádná data teďka, tak je taky blokující. A pomocí tady toho primitiva se dá docela jednoduše zkonstruovat pár zajímavých věcí. Docela typickým příkladem je takový ten učebnicový. Mám více nějakých producentů a více nějakých konzumerů. To jsou nějaké dost primitivní funkce, co jsem si definoval v soubory vedle, za chvilku ukážu. Ale co tady dělám? Mám tady nějaký kontext, k tomu se dostanu za chvilku, prozatím ho ignorujme. Tady to taky zatím ignorujme, není potřeba, je to nějaký synchronizační primitivum, ale to hlavní, co tady je, že mám funkci producent, funkci konzumer, a místo toho, abych ji zavolal jenom takhle, což by bylo normálně blokující synchronní volání, tak já udělám go zavolání funkce. A v tu chvíli se ta funkce spustí v samostatné GoRutině
a běží nezávisle na kódu, který se od této chvíle dál vykonává. Takže co tady uděláme, když si pustím dva producery, nebo producenty, dva konzumery a tady ještě právě nějakou magii, kterou za chvilku ukážu. No, jak vypadá producent? Jo, mezi sebou si vymění nějaké zprávičky. Message je prostě jenom jednoduchá struktura, která obsahuje pole, kdo je autor a IDčko té zprávy. Vymění si je skrze kanál. Kanál jsem si tady definoval syntaxí make. Je to syntaxe, kterou jsme už mohli použít dřív, protože jde si vyrobit třeba nějaké pole nebo slice. Tím můžeme povídat, že chci make int a třeba 10. A v tuto chvíli by to vyrobilo pole velikosti 10. Případně u pole by, nebo slice by šlo říct vyrob pole, který má sice velikost 0, ale kapacitu 10. Když to udělám jenom s nulou, tak je to vlastně ekvivalentní tomu, kdybych napsal to, co jsme použili předtím, kdybych napsal tohle. A dost podobně bych si mohl vyrobit nějaký ten slovník, jako make map neboli hashmapu, zase bych teď tomu mohl říct nějakou kapacitu. To už by nemělo velikost, to má jenom parametr s kapacitou. Tak, vlastně podobnou syntaxí, kterou teda sice vidíme poprvé, ale mohli jsme ji použít už dřív, tak si vyrobím kanál na message pomocí klíčové slova han nebo chen, jako channel. A tady tomu řeknu, ten kanál má kapacitu 2. Tudíž jako můžu tam zapsat dva producenti dvě zprávy, můžu tam zapsat dvě zprávy, než ten třetí zápis už bude blokující, pokud to nikdo nebude nic odebírat. A tady ten kanál předávám jak producentům, tak konzumerům. A zároveň jim teda předávám nějaký kontext. Kontext potom použiju k tomu, abych je mohl zastavit. Sice bych je mohl zastavit naproti, že prostě ukončím program, ale já jsem je tady chtěl zastavovat hezky a zároveň tím ukázat další koncept posledních pár let boučků, a to, že existuje kontext, který v defaultu existuje nějaký background kontext, což je praotec všech kontextů. A vždycky se od nějakého kontextu dá dědit nějaký jiný kontext. A jednak se přes něj dají v případě webu předávat zprávy a typicky, že je kontext s tím requestem. Když se na začátku requestu vytvořím z background kontextu kontext pro daný request, ten třeba používám dále v průběhu toho requestu během jeho života a v momentě, kdy mi request skončí, tak skončí i kontext. A k čemu to je? Když mi třeba ten request skončí předčasně, tak ten kontext zavřu a všechno, kam jsem ten kontext předával, třeba nějaké dlouhotrvající databázový dotaz nebo nějaká jiná dlouhotrvající operace, tak dostane notifikaci o tom, že kontext vypršel, že dostal cancel a tak se můžu ukončit. Proto to využívám i tady. A zase je zvyk, že pokud funkce bere kontext, tak kontext je její první parametr. Stejně jako error je její poslední parametr, tak kontext je její první. No a jak teda vypadá producent? Producent tady používá zase nějakých pár nových syntaktických věcí, které jsme prozatím neviděli. A jinak tady dostává kontext. Pak teda dostává ten channel, kde pokud chci, tak si můžu specifikovat, že ten channel je zapisovací, to je tady ta šipka, ale úplně korektní by bylo napsat tam jenom tohle. Mě to omezují, že to je jenom zapisovací channel a pak mi to kompilátor kontroluje, že už je jenom takhle. No, a pak tady mám nějaký for cyklus, který běží přes range nějakého časování, nějakého tickeru. V podstatě to znamená, že tady vždycky se na sekundu zastaví a než běží dál.
plus minus řešeno. Ale ta nejzajímavější část, co tady je, tak je select. Select se používá na skanály a je to syntaxe, která říká, měj několik caseů, poslouchej na všech najednou, nebo zavloguj se na všech najednou, a který nastane první, tak na tom pokračují. Tedy tady buď čekej na to, že se kontext ukončí, což je vlastně tady to kontext done. On to je interně channel, proto se tady používá ta šipková syntaxe, ale v podstatě tady ta část říká, čekej na to, že se buď ukončí kontext a v tu chvíli vypíš zprávu, že končíš. Tady je třeba vidět, že není problém používat jakýkoliv UTF-kový znaky, tady je značka továrničky, a ukončí funkci. A nebo čekej na to, až se ti povede do toho kanálu zapsat novou message. A tady jí to nějak číslo je přes message ID. A se o tom zaloguji zprávu. Tady to prostě říká do kanálu, nacpi, tady ta šipka doleva, a tady tu message. A potom konzumer funguje vlastně dost podobně jenom naopak. Konzumer má skoro stejně. Ta si má kontext, s kterým se canceluje. Má ten channel, tady se šipečku na druhé straně, to znamená zase kontrola pro kompilátor. Tady z toho channelu chce jenom šíst. A potom tady se buď skončí na tom, že se ukončí kontext, anebo vždycky zkouší občasí přešíst zprávu z toho channelu. Tady syntax se šipka ben z channelu a výsledek si uložím do proměnné. A pokud se to povede, tak tu zprávu 5 sekund zpracovávají. Prostě vypíš, že jsi ji dostal, počkej 5 sekund, pak vypíš, že jsi ji zpracoval a pak teprve buď ochotný si mu do další zprávu, pak se proběhne další kolo toho cyklu. No a co tady ještě bylo vidět, tak je syntaxe defer, což je taková druhá část skládačky, co schází k ošetřování výjimek v podstatě. Typicky v programovacím jazyce, když mám výjimku, tak tam mám nějaký to try, catch a ještě final block. Tak tady namísto výjimek se přidává explicitní error, který na každé úrovni explicitně handlí, buď že ho vrátím o úroveň výš, nebo že s ním třeba na mé úrovni něco udělám. Záleží podle business logiky té aplikace. A pokud chci udělat nějakou final věc pro ukončení nějaké funkce, tak tam to se přesně hodí příklad z defra, neboli odložené zavolání něčeho. Kdybych se tady dal víc defer věcí a třeba bych si do nich mohl napsat i nějaké lambda funkce, tak v opačném pořadí, než jsem je definoval, tak se mi na konci funkce provedou. Tady to dá se spíš nějakou ukázku, kde dost jednu, že bych tady tu věc mohl udělat i v tom jednom returnu, co tam mám. Ale v momentě, kdy mám třeba víc returnů, typicky právě po kontrolách různých chyb. Mám třeba 5 věcí, co mi může failovat, takže na 5 věc místech můžu mít return. A chci nějaké ukončení, třeba zavření databáze, nebo tady oznámení, že the wait group, kterou si zatím ukázali, že je to hotovo, tak vlastně podvedu pomocí defer a na konci funkce při jakémkoliv returnu se mi ty defry všechny v opačném pořadí vykonají. No a co je ta wait group, o které tady furt mluvím, no, jsem už se už párkrát zmínil. V tom mainu jsem si to napsal tak, že si spustím producenty, konzumery a potom se tady udělám definuju si něco jako trap na funkce, na signály systému, takže když přijde sick int nebo sick term, tak namísto toho, aby mi zavali můj program, tak mi to pošle notifikaci přes kanál, který jsem tady tomu předal. A potom, když to nastane, tak vlastně projdu přes tady to blokující čekání na ten kanál
A tady zavolám cancel toho kontextu. Ale ještě to nechci ukončit, chci počkat, až mi ty producenti a konzumeři pomalu umřou, takže si tady ještě mám tu wait group. Wait group funguje tak, že to je základní, jedno ze základních synchronizačních primitiv v syns knihovně, ze základní knihovny. A je to jednoduchý semafor, prostě si tady, vždycky, když spustím nového producenta, tak si pomocí add přidám číslo 1. Jak s konzumerem. Tady na konci mám wait, který čeká, dokud tam zase nebude nula. A každý producent nebo konzumer tak v defer má zavolání VG done, wait group done, což to sníží o 1. Tak. A koukám, že trochu nestíhám s časem, tak ještě ukážu poslední věc a potom tam krátké okénko na otázky. Poslední, co jsem chtěl ukázat, jsou testy v boučku. Image testy. Není správný program bez image testů. Tady jsem si... já si podhledám tohle. Ať máme pořádek. Tady jsem si definoval jednoduchou knihovnu na geometrické obrazce, která obsahuje strukturu point, souřadnici v dvourozměrném prostoru x, y. A dají se sešít dva body. Definoval jsem si tady, že na pointu si můžu, jsem si definoval funkci, definoval funkci add, která vezme jiný point a sešte a vrátí mi nový point vzniklý výsledkem. A taky distance, která spočítá vzdálenost dvou bodů v rovině pythagorovou větou. Tak a potom tady mám, chci si napsat unit testy. Tak co potřebuji, je si vyrobit point test soubor a v něm všechny funkce, co začínají test něco a mají signaturu takovou, že berou jeden objekt typu testing test nebo testing t, tak každý z nich definuje test. Tady jsem si definoval nějaké testy, v podstatě vezmu si třeba dva body, zkusím je sečíst a pokud výsledek nesouhlasí, tak oznámím error, přes ten testovací objekt, co jsem dostal. Případně tu stejnou věc provedu, i pokud bych to chtěl testovat třeba pro víc bodů, prostě si definovat tabulkový test, tak to taky dosáhne jednoduše jde. Definuji si prostě tabulkový test, kde mám v podstatě víc test caseů, a potom si to spustím zase jen jako tabulku, jako každý řádek té tabulky si spustím samostatně jako test. Prostě for test v té tabulce. Jo, možná tady to jsme ještě úplně nevysvětlili, ta range syntaxe přes nějaký slice, tak první parametr by byl index a druhý parametr je pak ta hodnota. No. A když si tady najdu správné okno, tak jak takový test spustím? To ještě v tom geom package. Zavolám GoTest. GoTest mi všechny ty testy spustí a oznámí mi výsledek. Kdybych chtěl být verbou z výsledek, tak zase s minus v, tady mi vypíše jednotlivé ty testy. Takže tady byl ten test add, anebo tady jednotlivý rany toho test add table, nebo test distance. A jenom když si nějaký test rozbiju, třeba kdybych si tady napsal jiný výsledek, tak když spustím go test, tak mi tady oznámí takovýhle fail výsledek. A zároveň, když si spustím testy na svou package, tak docela jednoduše všimnu to testovací věc, testovací tooling okolo, mi umí spočítat coverage. A potom třeba můj editor tady zobrazuje, jaká je coverage věcí, které věci jsou pokrytý, naopak které věci pokrytý nejsou. Tak a tím mi asi dochází čas, protože už se nám blíží 19. Tak nějaké otázky v rychlosti. Já se možná na závěr podělím o pár odkazů.
Jeden dobrý je, že Goučko má webový playground. Tady si můžu napsat jakýkoliv program na play.golang.org a spustit ho. On se mi spustí. Má to pár omezení typu, že náhoda je vždycky stejná, ale a má maximální běhovou dobu, ale spustí se hezky. Pak zároveň hrozně hezká věc je Go by example, .com, kde je spousta exemplů na použití třeba errorů nebo těch map, sliceů, hezky popsané. A poslední odkaz, o který se prostě podělíte, je o Awesome Go, což je komunitou udržovaný seznam těch vážně pěkných goučkových balíčků na cokoliv, ať už třeba, nevím, chcete pracovat se zvukem, s e-maily, nějaký GUIčko, práce s IoT, Visma, JSON, tak tady je dlouhý seznam komunitou ověřených packageů, takže nemusíte náhodně na Google, na GitHubu hledat package, ale Awesome Go je docela dobrý zdroj. Tak po přednášce pak zase určitě pošlu záznam a taky kompletní tady tu kostru, co jsem tady posledně procházel. Tak, a kdyby vás napadly i nějaké otázky, třeba i potom třeba večer, tak klidně ještě můžeme udělat nějaké půlnoční pokračování. Třeba kdyby vás zajímalo implementovat nějakou konkrétní věc.